den, milí diváci, vítáme vás v letošním Tandralu. Programem dnešního představení vás slovem provedeme my dva, Jan Vojtek A Markéta Bruserovská. V rolích moderátorů dnes vystupujeme poprvé, tak nám prosím držte palce. A vaše podpora jistě potěší i všechny dnešní účinkující, kterými jsou žáci literárně dramatického a tanečního oboru. V první části programu se představí dramaták s krátkými sólovými výstupy a druhá část programu je složena z tanečních choreografií. Jako první vystoupí Michal Žondra s uměleckým přednesem. S interpretací textu Padlý anděl se Michal v letošním školním roce zúčastnil krajského kola Volkonova Prostějova. Poté se představí Dominik Majer jako vzdělanec doktor Faust, který uzavřel smlouvu s ďáblem. Úryvek tragédie Johanna Wolfganga von Goethe, napsaný ve verších, si Dominik vybral pro svoji sólovou hereckou práci. A do třetice se můžete těšit na výstup s loutkou, který vám předvede Honza. A musím dodat, že jeho výstup byl v krajském kole soutěže základních uměleckých škol oceněn stříbrným pásmem. Přejeme vám příjemnou zábavu a hezký umělecký zážitek. Kde to jsem? Všude takové ticho. A kde jsi ty, můj člověče? Na chvíli jsem tě ztratil z očí. Na chvíli jsem si chtěl odpočinout a ty jsi mi zmizel. Snad se ti nic nestalo. Musím tě hned najít, aby nebylo navždy pozdě. Anděl rozvinul svá křídla a uviděl, jak jsou potrhané. Jako rybářské sítě za bouří. Bože, kam jsem ten utíkal? Proč si mi, člověče, nastavil to ostré trní? Z křídel padalo kníří, jemné a něžné jako slova lásky. Když se ale anděl na svá křídla podíval, pocítil bolest. Vždyť s nimi už nikdy nebudu moci let. Jen se vznesu k oblakům, hned spadnu. Křídla mi prostoupí slunce a já přestanu být světlonošem. Ach, Bože můj, co mám dělat? Byl na něj žalostný. Prach na něj se dal blíž a blíž. Co když bylo sněhobílé, propadlo se duše. Hromádka smut, hromádka písní, vychýtek bolest. Chtěl jsem tě zachránit, chtěl, ale ty trny tak bodaly. Do slavy, do prsou, do očí. Už jsem nemohl dát. Jako bych se propadl v okamžik. Stál jsem a tiše prosil. Jej se vůle tvá. Nejsem ve svém věci. Léta jsem přestál, člověče, po Bohu. Léta jsem nad tebou rozprostíral svůj plášť, abych tě chránil od tisíců střel tvých rozhodnutí. Ty jsi mluvil o osudu, ale nebyl to osud. Jen a jen tvá vůle. Chtěl jsem tě bránit. Jen jsem tě tak rád, vážně, i když se to nesmí. Ale dnes jsem to už nedokázal. V té bolesti chtěl jsem být sám sebou. Vím, že pro mě není slitování, pro mě není odpuštění. Ale přesto, Kajsov, doufám, za ty roky, co jsem ti dal. Za ta nová a nová stvoření, o nich si člověče nic netučil. Zvedl se vítr a odval prach z křídel. Kapky krve měnily se v krupě roz. Den vstál. Anděl se odvážil otevřít oči. Bál se, že ho navždy odsoudí. Raději chtěl utéct, padnout, zřídit se do propasti, vyměnit záři za korunu temnoty. Myslel si, že mu nezbývá, než složit křídla, když tu před ním padl k zemi člověk. Cítil jsem, že chodíš se mnou. Tušil jsem, že mi pomáháš.
ale často jsem o tebe nedbal. Víš, tvá pomoc mě odčetnala do záhuby. Až včera. Najednou jsem si uvědomil, že jsem tě ztratil. Najednou jsem nevěděl, kudy hrát. Chtěl jsem utéct sám před sebou. Jen jedinkrát, ani nevím, proč jsem se ohlédl a uviděl jsem, jak padáš. Ne, nedošlo mi. Ještě dlouho potom jsem. Až s první hvězdou jsem se zastavil. Tápal jsem. Snažil jsem se zaslechnout šepot tvých křídel, ale tvá křídla mlčela. Sedl jsem si na balovou zemi a čekal. Bál jsem se jako nikdy předtím. Ale poprvé ne sám o sebe. Bál jsem se o tebe, ať jsem tě neznal. A teď tě slepý vidí. Dovol mi dýchnout na tvá křídla. Pohladit je. Snad se zacelí. Víš, v té dlouhé bolestné noci jsem pochopil, až nedá jí zapomínat. I naši strážní andělé někdy potřebují naši pomoc. Jinak vypadli. Jsme s nimi spojeni, ať chceme nebo nechceme. A jeden za druhého platíme stejnou hřebu. Tak pojď mě anděl, a neboj se. Dnes budu chránit já tebe. Ach, zprávy, filozofii a medicínu jsem studoval a také teologii. Já po břichu se prokousal. A teď tu stojím, blázen, žel, a ani zamák jsem nezmoutřel. Titul majstra, ba doktora mám. Vodím křížem, krážem sem a tam, své žáky za nos po 10 let a dovedu jedno jen povědět. Jen nemožné bychom cokoliv znali. Tím hořem se mi srdce pálí. Sic chytřejší jsem než ti hňupý doktorec, škrabáci, kněžouři, et profesores. Z pochyb a svědomí nemám já strásně. Z ďábla a pekla necítím bázně. Však za to trmácím se pořád v smutku. Nenamlouvám si, že znám, co v skutku. Nenamlouvám si, že dovedu lidi poučovat či polepšovat. Jsem bez statku, jsem bez mění a svět mě nezná, necení. Tak ani pes by nežil dál. Tak jsem se na vědu magie dal. Zda by mi duchů zjev a red nejeden tají mohl povědět, bych v potu tváře nemusel víc o věcech mluvit, z nichž neznám nic. Abych to všechno vyzvěděl, jak je světa vnitřní tmel, abych všech životů semena zočil a za pouhé slovo nezašampročil. A tato kniha prastará, kdys Nostradamem napsaná, zda nestačí ti průvodem? Z ní můžeš poznat oběh hvězd a příroda-li mistrem jest. V tvém nitru se to rozhoří, kterak duch s duchem hovoří. Je marno myslí neplodnou posvátné črty vykládat. Vy, duchové, vy nade mnou, musíte odpověď mi dát. Och, rozkoše, jež do mých smyslů všech zde při tom pohledu mi pronikáte. Já v žilách, nervech cítím nový žech,
cítím nové štěstí, vroucí, mladé, svaté. Zda byl to Bůh, kdo psal to znamení, jímž tajemně se odhalily všech živlů nejskrytější síly, jímž vnitru zmlká všechno běsnění a slasti v bědnou hrudce vlily. Či já jsem Bůh? O jas jež zřím, ty čisté runy oko zírá, zří, která příroda se tvůrčí rozevírá. Té strmé slasti přetuchu teď mám a nejvyšší svou chvíli prožívám. Zhasla světla. Poslední smítka prachu dosedla na oblohu. Poslední slova se skryla do hvězdy. Potlesk odešel divadelní chodbou. Je noc. A přece tu někdo dýchá a chvěje se. Kdo mi dnes bude vyprávět pohádku? Kdo mi dnes složí šaty do truhly a opraví oplískaný lad? Je tady ještě někdo? Králi, královno, princezničko, babičko, sudičky, kašpárku, ozvěte se. Že jste mě tu nezapomněli. A nebo jste mě to nechali naschvál? Proč? Už se vám snad nelíbí, našli jste si mladší, veselější, rozpustilejší. Proč? Tolikrát jsem přece s vámi hrála. Já vím, někdy jsem se chlubila, že beze mě nemůžete zahrát jediný kus. Ale to bylo jenom proto, že jsem měla pocit, že mne máte tak málo rádi. Tak slyšíte, kde jste? Přestaňte se mi už schovávat. Já nechci být sama. Nikdy jsem ještě nebyla sama. Prosím, nebudu už chtít hrát ve všech hrách. A pustím vás na jeviště, kdy budete chtít a budu vám napovídat. Na mou duši. Nemohl jsem ten večer usnout. Jakoby všechny loutky volaly mnohohlasem. Kde je marionetka? Kde je marionetka? Vždyť já jsem mi tam zapomněl. Ona tam zůstala sama. Ty ses určitě bála, že jsem ti tu zapomněl. Hlupáčku, patříme přeci k sobě. Kdybys nebyla loutka, myslela bych si, že pláčeš. Pojď, už je dobře. Odpoledne budeme zase hrát a ty budeš mít hlavní roli. Posledním číslem v první části dnešního programu bude dramatický výstup Zkrocení zlé ženy. V postavě Kateřiny se představí letošní absolventka 2. stupně Kristýna Kypastová. Dovolte nám stručný úvod do děje.
Bohatý kupec Baptista má 2 krásné dcery, Bianku a Kateřinu. Bianka je hodná a cudná, ale Kateřina je láteřivá symetrika, které se každý obává. Baptista se rozhodne nejdříve provdat Kateřinu, protože je starší, ale nikdo o ní nestojí, než se ve městě objeví veronský šlechtic Petruchio. Už se na tu děvenku moc těším. Tím víc, čím rychleji od ní všichni utíkají. Haló, je tady někdo? Hledám pána tohoto domu. Kdo pak tu tropí takový hluk? Tišej, pane, má dcera právě studuje hru na loutnu a to potřebuje ticho a klid. No a právě kvůli vaší dceři jsem tady, pane. Rozhodl jsem se, že si ji vezmu za ženu. No, ta o nápadníky nemá nouze, pane, ale povězte, kdo vůbec jste a proč bych měl dát svou dceru právě vám? Já jsem Petruchio z Verony, syn Antonia, jenž přednedávnem zemřel. Možná ho budete znát, pane. A kdo by neznal Antonia z Verony? No tak vy jste jeho syn a přicházíte se ucházet o ruku právě mé dcery. Odpusťte, pane, ale o ruku které dcery? Mám totiž 2. No přece o tu, která je tak roztomilá a vlídná, že to ani svět neviděl. O tu skvostnou, hodnou, milou a moudrou, o které všichni vypráví hotové pověsti. A tak jsem tady, protože jsem nedokázal odolat té kráse, i když jen ústně vylíčené. Když se jmenuje Odpusťte, pane, ale myslím si, že pověsti tentokrát nemluvili úplnou pravdu. Ano, zajisté, mám dceru, která se jmenuje Kateřina, ale máte-li takové představy o své budoucí nevěstě, má dcera pro vás není. Ale jen mi ukažte, proč tolik tajností. Už se nemůžu dočkat, až ji poprvé uvidím. Nebo se s ní snad nechcete rozloučit, pane? No, rozloučím se s ní velice rád. Budu-li však vědět, že bude v dobrých rukou. No a u mě, pane, v dobrých rukou bude. Tak proč to váhání? Nebo snad máte výty k mé osobě? Já nejsem žádný chudák. Můj otec mi zanechal spoustu majetku a já ho hodlám vaší dceři hned po svatbě připsat a zdědí ho jako židovský podnik. Mluvíte pěkně, pane, jen co je pravda. Ani má dcera nezůstane bez pořádného věna. Hned po svatbě jí připíšu celých 25 000 a po mé smrti dostane půlku mého majetku. No vidíte, jak jsme se rychle domluvili. No teď už jenom zbývá vaše dcera. No, dobře, pane, ale jak chcete, já vás varuju. Jenom jsem smí a bude-li mě chtít, doufám, že jsme domů. No, tady je má ruka. A tady ta moje. Kateřino! Kateřino! Já si s ní už holubičkou uvrkanou poradím, protože to byl čert, abych nezvládl jednu ženskou. Na hrubý pytel hrubá záplata, anebo naopak. Na nadávky vlídnost a laskavost. To jsou 2 přístupy k jedné věci a oba mohou přinést ovoce. Teď už jenom který zvolit, nebo prostřídat oba. No, nebudu se tím trápit. Však mi jistě vývoj událostí ten správný způsob prozradí. To kvůli bámě jsem otevřené, pane? Ano, chci si s tebou totiž oženit. Chci přijste, Kateřina. A kdo jiný? A s tím žením bych, pane, tak moc nepospíchala. Ještě mě neznáte a už míříte do kostela. Není to trochu zbrklé? Jenom ze strachu, aby mi tě někdo nevyfoukl, Kačenko. Jsem snad vejce, aby mě někdo vyfukoval? A to vyznání není nějak slavné. Měl byste se víc snažit, pane, jinak vám zůstanou jenom oči pro pláč. Ach, Kateřinko, já mám teď oči jenom pro tebe. Na pláč by se ani nepomysleli. Jste hloupý, pane, nebo nesoudný? Já nevím, ale přijde mi dost divné přijít si jen tak a chtít se oženit se ženou, kterou jste ještě ani neviděl. Skoro začínám pochybovat o vašem zdravém rozumu. Ano, ano, je to pravda. Pověsti o tobě káčou nohali. Jaké pověsti, prosím vás? Kde jste je slyšel a od koho? Od každého, kdo tě zná, když jsi tak milá a hodná, mírná jako beránek, ani trochu až živá. Dejte si pozor, pane, co mi tady povídáte. A přestaňte si ze mě dělat legraci. Já nemám náladu na žertování. Nebo byste vaši chutí do ženění mohlo být jen to, že vás odsud poženu. Ach, ten krásný hlas Apolíněny. Pojď ke mně, ať tě obejmu.
Jen s tím ojímáním pěkně počkejte. Já nejsem zvědavá na nějakého náfuku. Přitom se sama nafukuješ, že nepraskač. Já vím, přišlo to tak náhle a nečekaně. Já chápu, že jsi z toho celá nervózní a rozechvěla. Ale já jsem ženich, na kterého si ta dlouhá léta čekala. Jak to myslíte, pane dlouhá léta? Chcete snad říct, že jsem stará? Jaká pak stará? Ta dlouhá léta mi jen tak vyletla zuby, to nebyl vážně, káčo. Pojď jen nějak se usmíříme. Já s tebe tu tvou vyhlášenou měhou dostanu. Pusťte mě, pane, nebo budu volat o pomoc! Proč bys to dělala, když jsme skoro manželé? Dej mi pusu, už si nemůžu dočkat, až tě poprvé políbí. Jste na mě příliš rychlý, pane, neuškodilo by vám trochu přibrzdit. A jaká jsi vstřícná, ví Bůh, že jsem si lepší nevěstě nemohl ptát. Co si to dovolujete? Zavolám otce a všechno na vás povím. Jak krásně líbáš, drahá Kačenko. A s jakou něhou. Musíme si pospíšit, aby mě třeba nikdo nepředbil. Cože? Takového hrobiána se si nevidím. Nikdy, aby padněte odsud. Po tak krásná slova, to si snad ani nezaslouží, ty rozkličko moje matka. Já vás odsud vypráskám, pane. Žádná svatba nebude, ani náhodou. Ani náhodou. Nemůžu ty přece nechat samotný. Ale já chci být sama. Vystřelte! Schází mi střelná zbraň, takže nemůžu. Zvíře! Hnusáku! Nespořáku! Ať už jste pryč! Po tak krásných slovech lásky. Ne. A vypadněte odsud! Já si... Nehrajte si se mnou! Máš pravdu, Káčo. Vyhraju si s tebou ještě dost a dost. Ale až po svatbě. Jako dvě hvězdičky, já se špatně vidím. Petručio, jak jste to dokázal? Ale co bych dokazoval, pane Baptisto? Nebo vám mohu říkat, otče, chcete-li. S Kačenkou jsme se rychle domluvili a hned jsme se padli do noty. Otče, já musím! Musí vám něco říct, Lubička má měla. Vzhledem k tomu, že jsme se na věnu již dohodli, chtěla být co nejdřív do kostela. To není! To není zázrak, to je láska. To si chtěla říct, byť má drahá. Svatbu můžeme vystrojit třeba v neděli. Těch pár dní to snad, dceruško moje milá, vydržíš. Já nechci! Ona nechce čekat ještě to moje ještě dnes se chce stát mojí ženou, ještě dnes chce jít do kostela. Není tedy na čekat. Pojďme do kostela, děti moje! Tandram se dostal do své druhé části, ve které se můžete těšit na spoustu hezkých a působivých tanečních choreografií, které s dětmi připravily paní učitelky Lucie Marčanová a Silva Lomaja. Začneme klasikou, tanec od Alisek, který je součástí baletu Bajadéra, jehož děj se odehrává v exotickém Orientu, vám zatančí nejstarší žákyně. Poté následuje krátké taneční pásmo s hudbou ze známých večerníčků, se kterým děti vystupovaly v programu výchovného koncertu společně se školním orchestrem Reach Band. Následovat budou choreografie mladších žáků s názvy Pověz mi, ptáčku, a co je to?
Čížečku, čížečku, ptáčku maličký, pověz mi čížečku, jak se jo mák. Aj tak se jo mák, aj tak se jo mák, tak se jo mák. Čížečku, čížečku, ptáčku maličký, pověz mi čížečku, jak roste mák. Aj tak roste mák, aj tak roste mák, tak roste mák. Čížečku, čížečku, ptáčku maličký, pověz mi čížečku, jak kvete mák. Aj tak kvete mák, aj tak kvete mák, tak kvete mák. Čížečku, čížečku, ptáčku maličký, pověz mi čížečku, jak plejou mák. Aj tak plejou mák, aj tak plejou mák, tak plejou mák. Čížečku, čížečku, ptáčku maličký, pověz mi čížečku, jak zraje mák. Aj tak zraje mák, aj tak zraje mák, tak zraje mák. Čížečku, čížečku, ptáčku maličký, pověz mi čížečku, jak lámou mák. Aj tak lámou mák, aj tak lámou mák, tak lámou mák. Čížečku, čížečku, ptáčku maličký, pověz mi čížečku, jak jedí mák. Aj tak jedí mák, aj tak jedí mák, tak jedí mák. Aj tak jedí mák, aj tak jedí mák, tak jedí mák. Stojí děda na kameni, nese bábu na rameni, co je to? Přece dům, hajdum pajdum bydli dům. Děda ten si klidně kouří, ať si bábě sukně hoří, bydli dům, bydli dám. Nastěhujeme se tam. Bába nohy natahuje, děda z fajfky potahuje, to je dům. A co s ním? Vlezem si mu za komín. Dále je v programu zařazeno pásmo 4 lidových tanců na známé melodie populárních hudebních skupin, jako jsou Vesna, Hradišťan nebo Čechomon se zpěvem Evy Farné. A jak může vypadat moderní pojetí lidového tance? To vám ukáže choreografie dokola. Následují máky, hej gorale a kdo je na chvíli stál. Vezmi mě do kola, sukně mi toč, ještě jsem svobodná poslední noc. Vezmi mě do kola, muziko hraj, zítra mě v kostele jinému daj. So long I couldn't be me, Lila, rinse and repeat. So long I had to believe what's been decided is good for me. All my needs neglected, my looks, my curves corrected. Just smile, you'll be accepted. We try to do everything they say. Same old rights for all of us till we're done. Equal rights.
žlutou stěnu. Dlouho jsme nosili korzety, platili místo kešem do teky. Zákony války, přihlížet mohli jsme jenom z dálky. A pak jsme léčili všechny ty rány, kojili syny, aby nám jimi jednou zákony lepší dány byly. Vezmi mě dokola, sukně mi toč, ještě jsem svobodná poslední noc. Vezmi mě dokola, muziko hraj, zítra mě v kostele jinému daj. Vezmi mě dokola, sukně mi toč, ještě jsem svobodná poslední noc. Vezmi mě dokola, muziko hraj, zítra mě v kostele jinému daj. V trávě pana stojí, má sukínky trojí. V trávě pana stojí, má sukínky trojí. V trávě pana stojí, má sukínky trojí. Když se první zatočí, noc do lesa uskočí. Když se první zatočí, noc do lesa uskočí. Trávě pana stojí, má sukínky trojí. Když ta druhá zahoří, hned se slunce vynoří. Když ta druhá zahoří, hned se slunce vynoří. Trávě pana stojí, má sukínky trojí. Když se třetí roztočí, máky z louky vyskočí. Když se třetí roztočí, máky z louky vyskočí. Trávě pana stojí, má sukínky trojí. Trávě pana stojí, má sukínky trojí. Když se první zatočí, Má sukínky trojí. když ta druhá zahoří, Má sukínky trojí. když se třetí roztočí, Má sukínky trojí. máky z louky vyskočí. Má sukínky trojí. V trávě pana stojí, má sukínky trojí. Za górami, za lasami, za dolinami pobili się dwaj górale ciupagami. Hej, górale, nie bicie się, ma góralka dwa warkocze, podzielicie się. Hej, górale, nie bicie się, ma góralka dwa warkocze, podzielicie się. Hej! Za lasami, za górami, za dolinami pobili się dwaj górale z upagami. Hej, górale, nie bijcie się, na góralka dwa warkocze, podzielicie się. Hej, górale, nie bijcie się, ma góralka dwa warkocze, podzielicie się. Za lasami, za górami, za dolinami pobili się dwaj górale z upagami. Hej, górale, nie bijcie się, ma góralka dwoje oczu, podzielicie się. Hej, górale, nie bijcie się, ma góralka dwoje oczu, podzielicie się. Hej!
své wielkie serce podzieli Češe. Za górami, za dolinami, bavili se dvaj górale šupakami. Hej górale, nevíte się, akurát čory s tím podzieli Češe. Hej górale, nevíte się, akurát čory s tím podzieli Češe. Si lidi občas zaspívali, kdysi před léty byl prý na to klid. Dneska je to jinačí, co bychom si namlouvali, jenže říkat si to nestačí, pojďme vstát a jít. Jít krajinou a učit se zaslyšet slova těch starých písní, které člověk znal. Zpívat a hrát a sem tam si pamatovat, kde jen chvíli stál, že stojí opodál. Jít krajinou a učit se zaslyšet slova těch starých písní, které člověk znal. Zpívat a hrát a sem tam si pamatovat, kdo jen chvíli stál, že stojí opodál. Před léty si lidi občas zaspívali, kdysi před léty byli prý na to klid. Dneska je to jinačí, co bychom si namlouvali, jenže říkat si to nestačí, pojďme vstát a jít. Jít krajinou a učit se zaslyšet slova těch starých písní, které člověk znal. Zpívat a hrát a sem tam si pamatovat, kdo jen chvíli stál, že stojí opodál. Jít krajinou a učit se zaslyšet slova těch starých písní, které člověk znal. Zpívat a hrát a sem tam si pamatovat, kdo jen chvíli stál, že stojí opodál. Moderní tanec, známý také jako tanec výrazový, vznikal původně pro divadelní scénu. Dnes je velmi oblíbený a slouží k radosti z pohybu a k pochopení vlastního těla. Důraz je kladen především na správné provedení pohybu a zážitek z tance s cílem vyjádřit příběh, pocit či myšlenku. Tímto vším by vás mělo provést následující pásmo moderního tance. Choreografie dostaly názvy Kam vedou tvé kroky, In This Shirt na skladbu britské skupiny The Irrepressibles. Dále choreografie s názvem Mami a tanec nazvaný Jeden ze dvou, dva ze dvou. Płakali, moje oczy płakały, bo cię kochały. Płakały, za kim twoje stopy uciekały. They were so wild, drinking wine from your open one wide. You didn't mind, roaming heartless like a ghost at a night, ghost at a night.
you live if I gave you mine? I can love without one. Those who love are immortal. Without heart, you fall apart. Would you live if I gave you mine? I can live without one, 'cause my love's never over. Płakały, moje oczy płakały, bo cię kochały. Płakały, za kim twoje stopy uciekały. Płakały, moje oczy płakały, bo cię kochały. Płakały, za kim twoje stopy uciekały. I am love in a rainbow. Now a rainbow is gone, overcast by your shadows as our worlds move on. There's a crack knocking down all those things that we were. I am ever changing, moving on now, moving fast, and this touch must be wanted, must be called to your eyes. But I need Jake to tell you that I love you. It never ends, and I'm blessed every day now for you, for you. And it says I am love. Falling. I wanna keep a smile, straighten up my crown. All the pain is worth the run. I wanna be beautiful queen, let you always tell me. Hey, I'm a mama's daughter, hate mamas. Hey, I'm a mama's daughter, hate mamas. Hey, I'm a mama's daughter, hate mamas. Her love makes me bulletproof. I'm a mama's daughter, hate mamas. Hey, I'm a
vychovala hezky. Hej mami, dík mami, hej. Hej mami, někdy je to tady těžký. Hej mami, někdy jsou lidi zlí. Hej mami, světu vládnou holky český. Hej mami, dík mami, hej. Bez dvou jsou žádný a jeden je hodně, ale i 4 můžou být v sobě sami. A když je kolem tebe 9, můžeš být osamělý. Být sám a být osamělý je něco jiného. Kolik je kolem tebe? Z kolika opravdu jsi a kolik je s tebou?
Teď je naší milou povinností uvést 2 sólová vystoupení letošních absolventek. Nejprve zatančí Lucie Nosková, absolventka 2. stupně, jako španělská tanečnice Mercedes, variaci z baletu Don Quixote. Poté se představí Lucie Ptáčková, absolventka 1. stupně, s moderním tancem choreografii Se sebou.
Tandram je téměř u konce. Zbývá poslední číslo programu a tou pomyslnou třešničkou na dortu bude známý francouzský tanec Cancán. Vznikl před více než 100 lety v Paříži na předměstí Montmartre na hudbu Jacquesa Offenbacha. Mezi Cancánovými tanečnicemi najdete i druhou letošní absolventku prvního stupně Karolínu Drbalovou. Po skončení programu bude následovat slavnostní předávání absolventských vysvědčení, která letošním absolventům předá pan ředitel Ladislav Gazda. Rádi bychom vás také pozvali na vernisáž žáků výtvarného oboru, která začíná v 17 hodin v budově základní umělecké školy. Honza i já se s vámi loučíme. Jménem všech účinkujících i učitelů vám děkujeme za pozornost a přízeň. A za rok opět na Tandramu. Naschledanou!
absolventi, skvělí tanečníci, taneční obor, literární dramatický obor a jim skvělé představení Tandram. Vážení přátelé, dovolte mi, abych na tomto místě poděkoval zejména paní učitelkám, které připravili tento program a byli nimi Zdenka Gregorová, literárně dramatický obor, Lucie Marčanová, taneční obor, krásný úbalec, Lucka, a samozřejmě třetí pedagožka, taneční pedagožka Sylvie Lomaja. Jak již bylo řečeno, čeká nás trošku oficialit, tak předáme absolventská vysvědčení našim absolventům, kteří předvedli dneska krásné výkony. Bylo to úplně úžasné a dáte mi za pravdu, že máme z toho krásný umělecký zážitek. Takže absolventi literárně dramatického oboru. Jakub Kvapil. Kristina Kipastová. Matěj Miller. Poslední absolvent literárně dramatického oboru, respektive absolventka Barbora Langová. Následují absolventi tanečního oboru. Skvělým výkonem se nám představila Lucie Nosková. Taktéž Žaneta Floriánová, která dostala vysvědčení posléze. Další slečna, kterou si pamatujeme, Lucie Ptáčková. A poslední slečna, absolventka Karolína Drbalová. Vážení přátelé, končí Tandram a já bych chtěl popřát našim absolventům a absolventkám hodně zdraví, hodně úspěchu, aby zúročili všechno, co se tady na naší škole naučili ve svém dalším životě. Děkuji všem zúčastněným, děkuji tvůrcům tohoto programu a dovolím si vás pozvat ještě na vernisáž výstavy žáků výtvarného oboru do naší základní umělecké školy, která začíná v 17 hodin. Ještě jeden velký potlesk pro všechny a děkuji, že jste přišli.